Společnost Gigabyte jsme si představovali několikrát. Je to prověřený výrobce základních desek, grafických karet nebo periferií. Aero je jejich řada notebooků určená, ano, i pro hráče, ale já bych řekl především pro kreativce. Neřekli byste to, ale v elegantním dvoukilovém notebooku najdete grafickou kartu GeForce RTX 3070. Nvidia svým Max-Q přístupem zajistila špičkový výkon do laptopu, na které přitom nepotřebujete krosnu. Osmijádrový procesor i7-10870H. GeForce RTX 3070. 32 GB DDR4 RAMky a rychlé jednoterové SSD úložiště. To jsou špičkové komponenty, které se samozřejmě musí odrazit na ceně. Už 32 GB RAMky jasně naznačuje, že tady nikdo nelítal nízko. A výkon skutečně ocení nejenom hráči, ale především kreativní profesionálové. Jako pro spisovatele s Wordem je to samozřejmě trochu overkill, ale pokud pracujete s videem, je to přesně pro vás. Renderuje rychleji, vysílá lépe, vaše stříhání už nebude brzdit výkon počítače a vy tak odevzdáváte dříve a lépe. A pozor, zvládá až 8K videa. Úplně na rovinu, největší benefit je v tom, že když stříháte videa, tak se vám náhledové okno neseká. A vy stříháte vlastně real time a ne s frustrujícím čekáním, než se provede akce nebo aplikuje filtr. Tohle vám skutečně ušetří nejenom čas, ale především nervy. 15-palcový OLED displej s rozlišením 4K a 89% poměrem displej k tělu má jako první na světě jen 3 mm úzké rámečky. A sluší mu to. A bacha, to není jediné světové prvenství tohoto modelu. Displej je certifikován kalibrační technologií X-Rite Pantone a poskytuje dokonalou přesnost barev v širokém barevném spektru. Tohle je naprosto zásadní, pokud se grafikou nebo videí skutečně živíte. Tahle kalibrace zajistí, že se s vámi klient nikdy nebude hádat o barvách. Teda klient se s vámi samozřejmě o barvách hádat bude, ale nebude se hádat o věrnosti zobrazení barev. Při práci s videem oceníte i virtuální prostorový zvuk na HiMic 3. Díky výkonu a špičkovému audiu i videu vás tedy nebude nic brzdit. A tady je další prvenství modelu Aero 15 OLED XC. Jako první notebook nabízí Microsoft Azure AI. To je, jak z názvu asi odhadnete, umělá inteligence, která na základě sledování uživatelských preferencí určuje to nejlepší nastavení výkonu CPU a GPU pro optimální výkon. Tedy snaží se dostat co nejvíce, ale nejrozuměji z vašeho procesoru i grafické karty. Stejně tak mají modely Aero certifikaci Microsoft Modern PC, kterou získávají notebooky s lehkým a tenkým šasy, okamžitým zapnutím a protokolem otisku prstů Windows Hello v zabezpečení. Když si kupujete tenhle počítač, očekávám, že chcete mít svoji práci v bezpečí. Otisk prstů je super bezpečný a zároveň nesmírně rychlý způsob, jak notebook odemknout. Samozřejmě, pokud vám někdo... No ale pak bych se ptal, pro koho pracujete. A ještě jsou zde vychytávky jako podsvícená klávesnice, elitní touchpad, anebo krytka, kterou můžete manuálně překrýt kameru. To se může hodit. Jistě si říkáte, že svázat takový výkon do kompaktního tvaru může být těžké na uchlazení, ale tady vaše obavy zaženeme, o to se postará technologie WindForce. Dnes je klíčové slovo konektivita. Aero zvládá 1 giga za sekundu kabelovým připojením. Stejně tak podporuje Wi-Fi 6 nebo Bluetooth 5.0. Je to laptop, takže vás musí zajímat i baterka. Ta má v popisku 99 Wh a co je důležitější, vydrží až 8 hodin. To je u tak výkonného modelu nevídané. Pochopitelně dost záleží na tom, co na něm budete dělat. Je to elitní notebook, takže oceníte několik USB, samozřejmě 3.2, HDMI, samozřejmě 2.1, čtečku karet pochopitelně a Thunderbolt 3. Špičkový procesor a grafická karta, neuvěřitelných 32 GB paměti, v tomto modelu naprosto samozřejmě SSD disk. Komu doporučit? Aero 15 OLED XC je výkonné dělo v nesmírně elegantním a mobilním zpracování. Herní notebook s tímto výkonem možná seženete levněji. Tenhle model oceníte především, pokud jste profesionál s grafikou nebo videem a teď nemyslím, že děláte jenom po víkendech webové banírky. S tímhle přijdete na jednání, nebudete spocený z těžké krávy, oslníte krásným notebookem a další zakázky jsou vaše. A vy je pak snadno uděláte. A po síti odešlete. No a pak si něco zahrajete. Naprostý ideál.